Servus, dnes něco málo o naší výhni s hořákem Ryner Brunner. Neberte toto video jako návod, jen bychom vám chtěli říct, čeho se lehce vyvarovat. Klasicky nádobu jsme udělali ze zásobníku LPG do aut. Tady první malá rada: ve chvíli, kdy vystelete celý vnitřek sybralem a vložíte dovnitř, tak potom budete vidět novodorovou trubku. Dostatečně ji omazejte vazelínou, ale hlavně hnedka od začátku s trubkou pootáčet, jinak ji už nedostanete ven. Nám se to jednou stalo, byl s tím potom obrovský problém. Takže ve chvíli, kdy do toho nacpete výzdívkovou hmotu, v našem případě ZBH 170K, hnedka se musí pootáčet. No a tady vše potom vidět, jak to vypadá, když je to hotový, a následně se dostáváme k hořáku. U toho vám řeknu taky jednu věc, kde potom bude vidět vevnitř tzv. Difuzér, jsou to vlastně děrovaný plech, který vám mísí potom vzduch s plynem. Hlavně pod přívodem plynu nebo směsi nesmí být udělaný otvor, jako to máme my, protože potom chrčí strašně moc té směsi v prostředkem hořáku. Ty kraje začínají být studený a ve finále prohořívají. Kdyby vy jste potřebovali jakýkoliv odkazy, dotazy, neváhejte, napište nám do komentářů. My pokud budeme vidět, budeme odpovídat jako vždycky na veškeré dotazy. Každopádně je to neuvěřitelně nádherný hraní, takže shrneme si to. Co nejslabší vyzdívkovou nebo výmazovou hmotu uvnitř, abychom měli dosaženo teploty co nejdříve. Výmazová hmota je ZBH 170K a u hořáku pozor, ponechat si uzavřený otvor pod přívodem směsi, aby nedocházelo k následnému prohořívání okrajů, jako se stávalo nám při prvním hořáku. Tedy prostředek mít zaslepený, tím myslím u toho difuzéru, a kraje otevřený. Neváhejte a ptejte se, mějte se krásně a čágo.